Takže čus, lidi, vítám vás u dalšího videa. Já jsem Manoj Sejc a dneska se podíváme na reakci na všechny komentáře na tomhle kanále. Všechny. Ale jo, berme, že těch komentářů není zase tak moc. Na konci vydávám možná řeknu, kolik bylo, protože se mě to teď nechce zjišťovat. Ale jdeme na to. Psal jsem si všechny na papír. Takže jdeme na první komentář. Ten začátek XD. Jo. Jo. No. No tak. Co k tomu mám říct? No. Tak jo, další komentář tady máme. Jsou nový skin na Leona a Karla El Prima. Jo, to vím, no. Jenom tady je malý problém. Já nemám Leona. No a další. Jdeme na další, jo. Vodní tak nahoru uděláš tak, že tam místo toho lava bloku dáš sandstone. Nevím, jak se to píše. Jo, jo, no tak to už jsem zkoušel a nějak mi to nefungovalo, takže děkuju za tip, ale no, nefungovalo to. Jdeme na další. Máš dobrou tvorbu, dobré video. Jo, děkuju, jako snažím se o to aspoň, ale no, nad tím videem si vždycky dám tak minimálně 2 hodiny práce, takže ale jo, snažím se o to. Je to těžký, no. Jo, tohle byl komentář na video, kdy jsme s Ardestem hráli boss fight. Jo, je to těžký. Opravdu těžký. Já teda jsem měl už insane, ale ještě jsem ho nevyhrál, takže jo, je to těžký. Další komentář mi napsali vývojáři, ten máte tady, ten si můžete hned přečíst. A napsali mi, že mi děkujou za to, že hraju jejich hru TerraCraft. Mě ta hra baví a zítra by asi, nebo pozítří by mělo být další video, 6. díl. Takže jdeme na další komentář. Dal jsem ti odběr, dáš mi taky? No takhle. Tyhle ty komentáře, to už měl hodněkrát Artis na videu a ukazoval mi to. A já to dělám tak, že on mi dal odběr a já mu jakože mám dát jakoby taky, ale já to dělám tak, že prostě pokud má dobrou tvorbu, já mu ten odběr dám a pokud ne, tak vlastně mu ho nedám. Ale to on se nedozví, ale většinou jsou to lidi, kteří mají fakt kvalitní tvorbu. Čau. Zdar. Like. Jo, to mi napsali zase ty vývojáři na Jurassic Craft 12. díl. Čau, vole. Čus. Ta kamera tě dělá hranatého. Takhle. Nevím, jak mě dělá hranatého, ale jestli ti to přijde, tak to bude možná tím, že než jsi se podíval na moje video, tak jsi hrál Minecraft. Přitom, jak jsi díval na moje video, tak jsi hrál taky Minecraft. A až jsi se na to video dodíval, tak jsi hrál taky Minecraft. Minecraft je sice dobrá hra, ale není zdravý to hrát celý den. Fakt ne. Ahoj kámo, dáme odběr za odběr? No takhle, zase záleží, jakou máš tvorbu. Na druhou stranu bych tu vodu nedával. Jo? To byly časy, když jsem ještě natáčel sérii Adam a Minecraft. To byly dobrý časy. Ale jo, to jsem dělal záhonky takový nekvalitní, jaký to typický. Jdeme další komentář. Spinosaurus versus Ankylosaurus, Baryonyx versus Garnotaurus. Ano, Spinosaurus versus Ankylosaurus ti můžu dopřát. Tady to máš. Ale sorry kámo, ale Baryonyx versus Garnotaurus nejde, protože Garnotaurus ani Baryonyx tam samostatně nepobíhají, to tam můžu za ně pobíhat tak maximálně já. Takže jdeme na další komentář. Tak jo, tady si s dovolením vezmu ten papír, protože tohle je celkem dlouhý komentář. Adame, ty jsi tam dělal svoje doly a hned kousek vedle si měl jeskyni, to které pravděpodobně bylo železo. Tady se nikdo nedodíval na celý video, protože jsem později do té jeskyně šel a to železo jsem vytěžil.
No jo, počkej. To byl Argest Kill, cože? Byl Argest, musím tohle dělat. Ahoj! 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 Ooooooo! Jo, tohle bylo na video stavby podle Adama 2, kde jsem stavil novýho Pennywise a myslím si, že se mi celkem povedl asi nejlepší stavba, co jsem kdy za tu sérii postavil. Možná to je tím, že ta série má jenom 3 díly. Kiki. Jo, to bylo, když jste měli hlasovat, kdo měl lepší stavbu, jestli Argesky nebo Kiki Hajková. To byly moje první dvě videa. A jo, takže vyhrála Kiki Hajková, takže gratuluju. A jdeme na další komentář. Ten Pennywise je super. Jo, děkuju, já jsem myslel, že mi to bude tak rád hejtit, ale to tam jako slušný, ne? No, jdeme na další komentář. Hej, nový dům, z toho minulého uděláme doly. Jo, to napsal Argestkin pod video Multiplayer Exploration. Nakonec jsme z toho fakt ty doly udělali. No, jdeme na další komentář. Můžu hrát s váma? Jo, můžeš hrát s náma, ale asi spíš Minecraft, protože Exploration už jsme si oba s Argestem odinstalovali. A to z toho důvodu, že nám to, že prostě jsme už našli Minecraft, tak proč hrát nějaký klod, když můžeme hrát ten Minecraft. Jdeme na další komentář. Mobizen, XDDDD, jo, no, nevím, co ten komentář měl jako znamenat, ale jo, přes Mobizen už nenatáčím, protože mě to začalo dělat nějaký problémy, ani když jsem ten Mobizen třeba nezap, tak už mě tam prostě stejně ukazovalo se, jakože prostě ho mám zaplet. Jdem na další komentář. Paráda. Jo, to bylo na první Dinosaurs Fight. No, jdeme na další komentář. Super hra, moc pěkné. Jo, děkuju, to bylo myšleno na Dinosaurs, jo. Super, dáš mi odběr, já dál, ale nemusíš. Jo, tohle už je trošku něco jiného. Já chápu, já znám takový to odběr za odběr, jenomže tohle je, že prostě já mu, že on mi dal odběr, ale já mu dávat nemusím. Moc si toho cením, že nenapsal odběr za odběr, že to dělá každý idiot, ale dal jsem odběr, že má fakt kvalitní tvorbu. Tu dobu, kdy jsem to začínal odebírat, tak měl něco okolo 300 odběratelů, teď nevím kolik má. Takže má celkem kvalitní tvorbu, jo. Ale jdeme na další komentář. Na to, že je to první video, dobrý. Já děkuju. Ale jinak, já jsem vám na začátku videa zapomněl říct, že to čtu od konce vlastně. Že od nejmladšího komentáře po nejstarší. No, jdeme na další komentář. Podle mě je to super videjko, ale jak si tam do toho svého videa dal tu fotku? No, to už ani já sám nevím. Ale bylo to přes nějaký editovací program, ale už si to moc nepamatuju, protože přece jenom už je to rok starý. No a tohle by bylo do dnešního videa všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, pokud se vám líbí víc mých videí, tak můžete dát odběr. Zanechejte si zvoneček, aby vám neměl pořádný moje další video, sdílejte videa svým kamarádům, pokud si myslíte, že by se mohli líbit jim. Můžete mě sledovat i na mém Instagramu, pokud chcete, jmenuji se normálně jako na YouTube a mají Skoňajs. A teď jsem tam celkem dost aktivní, takže se tam můžete kouknout. Tohle bylo takový kratší, protože přece jenom já nejsem tak slavný youtuber, abych měl tolik komentářů, protože mám méně komentářů než slavný youtuber na jednom videu, takže si myslím, že to není špatný se podívat úplně na všechny. Klidně můžu na začít tady druhý díl, až mě ještě nějaký přibydou, ale už se s váma pro dnešek tak loučím, takže pro dnešek už asi čus!